když jsme s chlapci chtěli tuto malé míti, museli jsme si do lesa prodnit. Víš, co tě to teď bude stát, každému z nás lupsu musíš dát. Museli jsme spát si do lesa jít. Víš se, že to bude stát i každému z nás hudičku podat. Zpátky, na Káňu jsou všichni krátký. Na sladkou pusu za trest paně dvě jsem vzal. Slyšeli jste hříšníka? Vyhrál!